Co se dozvíte v Krimi zprávách? Naši kolegové získali záběry z kamer, na kterých je zaznamenán další případ lidského hyenismu. Mladíka spícího na lavici si všiml muž. I tohle jsou případy pro Krimi zprávy. Stůj! Ať odjede, rychle, ať odjede, já mám za minutu metr dopředu. Panově, pomožte mi go zčongnout, já mám za minutu vejště naživo, on mi tu stojí. Dženky. Ne, že byste slyšeli. Na. Já vůbec nic neslyším. Dej mi více ty zpětny. Díky, díky. Pozor, pozor, nehybej mi s kamerou už. Co nevidíte? Co? Já stojím pod stromem. José Cura, jeden z nejslavnějších teroristů současnosti. Pardon. Tenoristů současnosti, se v Českobudějovické katedrále představil jako skladatel. Členové opery jeho českého divadla tu ve světové premiéře uvedli jeho zhudebnění Stabat Mater. 14-minutový duchovní opus složil Cura v 26 letech. Dalších 25 čekal na jeho zpracování. U telefonu by teď měla být také Dana Kuchtová, zastupitelka Českých Budějovic. Dobrý večer i vám přeji. Dobrý večer, zastupitelkou tedy nejsem, ale jsem místopředsedkyní strany Zelených. Ano, děkujeme, jste zvolena do parlamentu. Můžu se zeptat, co vám vadí na celé rekonstrukci v Českých Budějovicích? Tak, paní redaktorko, promiňte, prosím vás, že vás opravdu do parlamentu jsem kandidovala jako lídr za Jižní Čechy, ale bohužel jsem se tam nedostala, ale to nevadí, mluvme teď k tomu problému. A pak píše Pavel Vohnout. Tak to dáme asi ještě jednou. To by nás mohlo mrzet. To by nás mohlo dost mrzet, no, to je výborný. Milá paní, moje žena byla třetí dámou, když jsem vykonával funkci předsedy poslanecké sněmovny. Omluvte prosím krátkou poruchu ve vysílání, její příčinu zatím neznáme. Důležité ovšem je, že z Bytany Vyšice jsme slyšeli, tak promiňte mi to, musím to říct ještě jednou a docela přesně, z Bytany Vyšice jsme slyšeli, že do konce pololetí už by mělo být sojové omáčky dostat. Tento zákon předpokládal elektronický monitoring. A to tady veselo. To znamená, jako minister mám za úkol uvádět zákon v život a soudci na elektronický monitoring. Teď nevím, jestli já nebo vy, na koho já to bylo. A tak, to je škola? To je škola. A lahůdka nakonec. Když můj kolega David Borek toto úterý četl zprávy, přímo ve studiu ho přepadly maskérka s kostymérkou. Obě dámy tak učinili v domnění, že moderátor v tu chvíli pouze čte text, ale na obrazovce není vidět. A tak mu chtěli rychle trochu upravit fasádu. Dnes navíc region postihly další otřesy, které se ale podle dosavadních zpráv obešly bez škod. V Ramaláhu začala demontáž hrobky Jásira Arafata. Koncem měsíce má být tělo palestinského předáka exhumováno, aby se zjistila příčina smrti a aby se vyloučilo nebo naopak potvrdilo podezření na otravu plutoniem. 40, což je jako taková ta kardinální zralost, tak najednou tohleto všechno už jakoby opadává a opadává a nastává prostě jako ta prava. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the lolo.
jsou hravé, ale někdy se dokážou i poprat. V mnoha věcech jsou nám lidem velmi podobné. Ptáte se, kdo jsou to opice, samozřejmě naši příbuzní. No a ošetřovatelé musí občas v tlupách řešit velmi lidské problémy. Třeba ve Dvoře Králové by mohli slavit přírůstek vzácného druhu dvou mláďat brýlů černolících. Jenže nevědí, kdo je otce. Přesně tak. No ale víte co, než je uvidíte, my se radši s Kristýnou rozloučíme a popřejeme vám hezký večer. Budeme se na vás těšit v pondělí zase na viděnou. Po nás začíná explozi. Hezký večer. Tak stejně jako u zastávek na znamení v autobusech, budou muset cestující dát signál řidiči, aby jim zastavil. Ten dají tak, že zmáčnou obyčejné tlačítko k otevírání dveří. Akorát ho musí stisknout s dostatečným předstihem. Pro cestující na ostrůvku se nezmění vůbec nic. Těm bude úplně stejně jako u autobusů stačit, když budou stát tak, aby je řidič viděl, ten už jim automaticky zastaví. Poprvé začnou v Praze stavit tramvaje na znamení v sobotu, a to zde na zastávce ČSAD Smíchov. Dopravní podnik si od tohoto opatření slibuje větší plynulost provozu a taky úsporu peněz. Pokud se mu osvědčí, začne ho zavádět i na dalších zastávkách, třeba na zastávce Krematorium Motol a nebo Starý Hloubětín. Stejně jako ve velkých zoologických zahradách. Au! Na tenisovém US Open řádil silný vítr. Velké potíže dělal hlavně ženám. Čtvrtfinalistky předvedly neuvěřitelné množství chyb. Jednou z nich byla i Slovenka Dominika Cibulková. Přejeme vám krásné ráno. Dobré ráno. Teď by měl být v letisku, ale ještě uvidíme, jak to dopadne, protože Kristýnka je jako trošku indisponovaná. Kdybyste viděli, co tady se děje, to jsou věci. Tak jako jdem na to, nebo... Jdeme na to. Já se omlouvám, jenom tady jsme řešili, kam budu ukazovat noviny. Prosím tě, do jedničky a pak do dvojky. Můžu vám to ukázat, možná budu vypadat tak. Tak jdeme na to, co se v dnešních novinách píše. Já to asi nedám. Tak. Mladá fronta dnes mimo jiné píše o to, že v Česku padla nejvyšší loterijní výhra ve historii. Pardon. Ne, to je podpora kolegů tomu. Já to dám. Já jsem totiž profesionál. To je jasný. A jsem ráda, že sledujete Snídaní s Novou. Takže Mladá fronta dnes mimo jiné píše o tom, že v Česku padla nejvyšší loterijní výhra v historii, téměř 400 milionů korun vyhrál jeden jediný člověk. V příloze ona dnes najdete rozhovor s manželkou třetího nejbohatšího Čecha, podnikatelkou a především matkou 6 dětí Ivanou Tykač. Lidové noviny ty spekulují o tom, jak se bude vyvíjet situace v ČSSD po neúspěšném puči proti Bohuslavu Sobotkovi. Právo to přináší rozhovor s Janem Pohunkem, který měl napřání Jany Nagyové sledovat manželku ex-premiéra Petra Nečase. Pražská hokejová Sparta rozstřílela Karlovy Vary 11-0 a vyrovnala tak historický rekord, píše dnešní deník Sport. No a už titulní stránka časopisu Týden dává tušit. Prostě má. Všichni se tu smějou. Dává tušit jen nosem. Já se potřebuji podporu, pánové, a uklidnit se. Jejím údajně podlomené zdraví prezidenta Miloše Zemana, o kterém hrad zarytě mrtíš. Blesku se dočtete, že si moderátor Sportovních novin Michal Hrdička ošklivě poranil koleno při fotbale. Přejeme našemu kolegovi brzké uzdravení. Držíte hubu a chráníte tyhle ty vrahy. Tak já bych jenom vážený. Tak moment. Za A toto není pravda a za B bych jenom... No, že tady někdo chrání vrahy, prosím. Jak to, že ne? Pane Trčko, já vás prosím. Pane Trčko, já vás prosím, ano. Hovoříme o hanobení prezidenta, já bych jenom zde připomněla, ano, že... Moment! Opravdu! Už dost, jako. Tak jestli chcete diskutovat, tak můžou mluvit jenom dva, ano? A já bych tady zareagovala na